připravila hodně ve zkratce to, co vás asi zajímá. Mnoho z vás se s tím už jako setkalo, nebo čeká, že se setká. A to je ta proslulá známá novela zákona o posuzování, kterou tady máme na začátku. Aby se nám to líp chápalo všem, tak jsem si to vlastně rozdělala na jeden ten velký balík změn a potom to ty změny, které se týkají samotného toho procesu posuzování, co se mění v ně, a druhý balík změn, který se týká těch navazujících řízení. To znamená, skončí nám EIA, pak běží ještě řízení a co se v nich děje, co je tam nového oproti tomu, a na co jsme byli zvyklí. Ještě udělám krok zpátky, když se do toho pustí věcně, pokud nebudete čemukoliv rozumět, budu rychle, budu chtít něco zopakovat, tak mě to určitě zkrátkejte, zvedejte se, ptejte se. Pokud to budete mít pocit, že máte nějaký jako konkrétní dotaz, složitý, který budu tady muset někde hledat v zákoně, tak to možná nechme na nějakou jako kuloární diskuzi nebo diskuzi a po té mé prezentaci, jak tady nezdružuji ty ostatní tím, jak se snažím najít něco, co mi úplně tak najde. Tak, a teď k tomu, co je nového v procesu toho samotného posuzování změn. Evropská komise nás donutila vytvořit definice určené veřejnosti, protože to zná unijní právo, zná to mezinárodní právo. A ten zákon teda tady obsahuje definici jednak té určené veřejnosti jako takové, to znamená, kdo může být dotčen ve svých právech, povinnostech. A pak nějakých, ale s tím už jako úplně moc potom nepracuje. A pak něco, co jsem si pracovně nazvala privilegovaný subjekt, a to můžeme jako o tom mluvit ve zkratce, a to je to, co už jste asi jako slyšeli, setkali se s tím, a to jsou ty spolky, občanská sdružení, ekologická, která buď fungují dál než 3 roky, nebo si sehnala podporující listinu, kterou je podepsalo 200 jakýchkoliv fyzických osob. Jo, takhle nadefinovaná ta dotčená veřejnost. Budu tomu říkat nadále těm spolkům ty privilegované subjekty, protože oni mají víc práv, než ta dotčená veřejnost jako taková. To je jedna nová věc. Druhá nová věc, která tam je, vy jste asi všichni obeznámeni s tím procesem, jak probíhá, investor přijde na úřad, podá oznámení a konalo se nějaké zjišťovací řízení, ve kterém se rozhoduje, jestli vlastně bude probíhat posuzování, bude ta velká EIA, dokumentace, posudek, stanovisko, nebo to skončí tím závěrem zjišťovat. A před novelou tady bylo ustálená judikatura o tom, že ten závěr zjišťovacího řízení není přezkoumatelný. Zase, na závěr, na základě tlaku z komise, je tam teď dvojí úprava, která říká, že pokud ten závěr zjišťovacího řízení říká, ano, budou tady vlivy a bude probíhat celé posuzování vlivů až do stanoviska, tak je to nějaký odůvodněný písemný závěr, prostě proti kterému se nebudete odvolávat, dávat nějaké přezkumy a nepůjdete k soudu. A to řízení, ta EIA, bude běžet dál. Pokud je ten ale závěr zjišťovacího řízení negativní a říká ten proces posuzování vlivu končí tady tím závěrem a už nebudou ty navazující fáze dál, tak je to nové rozhodnutí, a na které jsou nějaké, kromě toho, že jsou tam nějaké jakoby obsahové požadavky typu popsat ten záměr a vypořádat se řádně se všemi těmi kritériemi z přílohy, tak je to rozhodnutí, což znamená, je tam možnost odvolání, je tam možnost potom případného soudního přezkumu. Pokud vám trochu můžu zamotávat hlavy, což bych řekla, že tady na tom fóru, že o tom jako něco víte, tak můžu. Tam ten zákon zná, pokud se nepletu, říká, že to odvolání soudní přezkum může podat oznamovatel a privilegované subjekty z dotčené veřejnosti, to jsou ty nevládky. A co ty ostatní? Jo, co když tam budu prostě jenom soused, vlastník domu, který tam bydlí a nadmíří se ten, že ten závěr zjišťovacího řízení je negativní. A o tom ten zákon úplně nemluví,
Každopádně, kdybyste se do té situace dostali, potřebovali jste odvolat, potřebovali jste žalovat a nebudete tam mít žádnou jako nevlád, která by to byla ochotná udělat, tak se lze podívat do jako té evropské judikatury, která myslím si, že někdy v dubnu řešila obdobnou otázku v Rakousku a říkala, že ta možnost odvolání proti negativnímu závěru zjišťovací řízení by tam měla být i pro ty fyzické osoby, nejenom pro ty nevlády. A ten negativní závěr zjišťovacího řízení se potom bude posuzovat z nějakých hmotných i procesních hledisek a ten soud má 90 dnů na rozhodnutí. Stejně tak jako všechny ostatní lhůty, o kterých tady budu mluvit, pro ten soud je to lhůta pořádková. A to znamená, on by měl rozhodnout do 90 dnů, ale rozhodnout úplně jako nemusí. Nemůžete se na to spoláhat jako v každém z těch případů. Každopádně je tam jakási šance, že to bude dřív než za ty 3 roky, které jsou obvyklé na Městském soudu v Praze, nebo 2 roky, které byste čekali. Kromě toho, že se mění ta povaha závěru zjišťovacího řízení, tak se potom mění i povaha toho výstupu, že děláme celé to posuzování vlivu na životní prostředí, skončí to u stanoviska. Doposud to byl nějaký jako jiný úkol, nyní to bude závazné stanovisko už. Což znamená zásadní posun v tom, co se s tím stanoviskem a hlavního podmínka vyjde. Ty podmínky jsou závazné a ty úřady navazující řízení by je měly bez dalšího přebírat. Nemají tam už tu volnost, co měli dneska, tuhle podmínku se vezmu, tuhle podmínku se nevezmu. A byť se to v praxi tak úplně jako asi nedělo a ty podmínky byly víceméně překvapující. Takže nově ta závaznost, omezená platnost na 5 let, to tam zůstává, ale nově je tam upraveno, co po těch 5 letech, když se bude prodlužovat. To prodloužení nebude zdaleka automatické, ale ten příslušný úřad, pokud bude prodlužovat, tak musí vždycky prokázat nebo zdůvodnit, že nedošlo k žádným podstatným změnám v tom, jak je ten záměr realizován, ale především třeba podmínek v dotčeném území nebo k nějakým novým znalostem. Nevím, kolik z vás je pražských, ale tady ty kauzy, které se táhnou, nějaké výstavby, které se táhnou jako třeba 7, 10, 5 let, ty podklady jsou tam třeba takové staré. A spousta těch pražských území se mění, že? Protože nová výstavba, protože prostě nová organizace dopravy. To všechno jsou vlastně věci, které by spadaly do těch změn podmínek v dotčeném území, kvůli kterým by ten úřad měl večerově zvažovat, jestli to platnost toho stanoviska prodlouží na dalších 5 let, nebo řekne, že neprodlouží, protože došlo k takovým změnám, že to vyhodnocení prostě už není aktuální, objektivní věc nesprávná. Takže to je jedna z těch změn, která tam dneska je. Tady, pokud se nepletu, nemám speciální nějaký sled nebo úpravu k té obraně, pokud se vám stanovisko nelíbí. Říkám, jestli je to závazné stanovisko, to znamená, že se proti němu nemůžete odvolávat, ale zase žalovat. Odvolávat, žalovat se budete moc až proti tomu navazujícímu rozhodnutí, klasicky územnímu rozhodnutí. No? Proti té první věci. Ale i pro to závazné stanovisko je možný přeskum v správním řádu a tam je to jenom takové to napomínání, že záleží, jestli vám zahájí nebo nezahájí příslušný orgán. Ta novela potom ještě zavádí jednu takovou úplně jako novinku, která zase reaguje na to, co byste asi ve svých kauzách mnozí zažívali. A dozvěděla se díky tomu komise a donutila nás tam udělat něco, co se teď jmenuje verifikační závazné stanovisko. Reaguje to na tu situaci, kdy v EIA se posoudí něco a staví se pak něco trochu jiného nebo něco úplně jiného. A právě smysl toho verifikačního závazného stanoviska je,
každém z těch proběhla EIA, proběhla posuzování vlivu a v něm se posuzoval nějaký projekt. A pokud ten investor potom přijde k těm dalším řízením, do těch dalších kroků, do územního řízení, do stavebního řízení, tak tam vždycky se musí ten orgán předtím, než to zahájí, zabývat. Jestli ten projekt, který byl posuzovaný, je skutečně shodný s tím, který je tam dneska předkládaný a povolovaný. Jo? Pokud je stejný ten posuzovaný a realizovaný záměr, a nejsou tam žádné nějaké nové významné negativní vlivy na životní prostředí, protože k nějakým jako drobným úpravám tam asi vždycky může docházet, tak je to v pořádku, nedošlo k žádným změnám a závazné stanovisko není vydáváno. Pokud tam ale k nějakým závažným změnám došlo a bude to mít nové významné negativní vlivy na životní prostředí, protože se mění technologie toho záměru, mění se rozsah toho záměru, a tak je vydáno to verifikační závazné stanovisko nesouhlasné. A je tady pak dvojí možnost, a to, že buď ten investor vlastně upraví ten záměr tak, aby byl shodný s EIA, anebo že to posuzování vlivu proběhne znovu. A to byly takové jako věci, které jsem cítila potřebu vypíchnout, protože jsou v té EIA nové, teď jsme je nepotkávali. A kromě tady těch asi tří nebo čtyř otázek, je tam nově to, že už není vyloučeno použití správního řádu, takže tam, kde jste se narážili na to, nemůžeme použít správní řád, protože je tam vyloučeno a nemůže tam použít tenhle opravdu prostředek, kdyby neskomili se na toto právo. A tak to už tak není. A druhou změnou je, že ve zjišťovacím řízení, jak je taková ta jako série toho, co se má posuzovat, tak místo znečišťování životního prostředí a vlivu na veřejné zdraví, tam budou nově rušivé vlivy. Takže to se taky jako pak pohlídá v těch konkrétních případech, jestli jsou posuzovány dopravy ty rušivé vlivy nebo vlivy na veřejné zdraví. Nově a správně by tam měly být rušivé vlivy. A pak bohužel, což bude mít pro praxi podle mě jako na praxi zásadní dopad, došlo k úpravě toho, co vlastně je posuzováno. Vy jste, pokud jste řešili obytné výstavby, nějaké obchodňáky a tak, tak jste určitě naráželi na tu hranici 100 parkovacích míst, která je leta, musí proběhnout aspoň zjišťovací řízení. A mám pocit, že to bylo až v Senátu. A nyní je tam těch parkovacích míst 500. Takže spousta. Já mám pocit, že jsem si to hledala i v takovém na tom portálu Senia. A asi tak jako čtvrtina všech posuzovaných záměrů právě spadá tady do toho bodu 10.6, to znamená taková ta městská výstavba, obchodňáky, nějaké obytné komplexy. A tam ta hranice dopravy byla jako násobně zvýšena. Bohužel. Takže uvědomit si i tuhle změnu, která je vlastně na té novele poměrně negativní. To bylo k tomu první úvahu změn. Co je nové v procesu posuzování vlivu. A ta novela ale mění i věci pro něco, co se definuje jako navazující řízení. Abyste se pod tím uměli rychle něco představit, územní řízení, stavební řízení určitě, a pak obrovská otázka, co všechno tam bude spadat. A protože ty navazující řízení jsou definovány velmi obecně, když se na to podíváte tam někde na ty definice. A vlastně spočívá to na dvou prvcích. Za A jsou to řízení, které navazují na něco, kde proběhla celá EIA. To znamená EIA až do stanoviska, nejenom do toho zjišťovacího řízení. A tam, pokud jsem zase hledala dobře na portálu Senia, bavíme se o nějakých 80 až 100 záměrech ročně.
tím, že nám tam možná ještě ubydou nějaké ty obchodáky, takže mý. Jako není to zdaleka každé řízení, se kterým vy se setkáváte, ale některé vybrané z nich, kde máte EOVé stanovisko. A tam, kde máte to EOVé stanovisko a v tom řízení se povoluje umístění nebo provedení záměru, tak to je navazující řízení. A ten zákon na potom v poznámce pod čarou se snaží jako navádět, co by to všechno mohlo být. Budou to ty věci podle stavebního zákona, obdobné řízení, takové ty dobývací prostory, a nebo co tam ještě to druhé podle horního zákona, vodní zákon, dráhy, to jsou vlastně ty věci, kde jsou nějaké speciální stavební řízení, speciální stavební úřady, integrované povolení nebo zákonné integrované prevence, který by vlastně naváděl na to, že i to integrované povolení by mělo být navazujícím řízení. Pro ten výklad, když vy se budete snažit dohodit, že to vaše řízení, o které vám teď jde, je navazující, je dobré podívat se i potom do novelizované směrnice EIA, kterou my bychom měli implementovat, teď si nejsem jistá, jestli do 2016 nebo 2017, který říká, že tím navazujícím řízení jsou všechny správní akty, které opravdu oznamovatel uskutečný záměr a který se s předmětem procesu EIA, takže jako mnohem širší definice než ta česká. A vybraná, dá se tím argumentovat. My v praxi, zatím co jsme viděli, tak ty orgány, která ta řízení vedou k tomu, přistupují jako poměrně široce. A i třeba takové ty různé povolení podle zákona o vodách, u kterých nebo ovzduší, u kterých jsme měli jako trochu obavu, jestli budou považovány za navazující řízení. Tak zatím jako ty takové ty první vlaštovky, se kterými jsme se setkali, tak je za navazující řízení považují. Což je trochu pak v rozporu asi s tím možná, co zákonodárce si myslel, když říkal v důvodové zprávě, že třeba tím navazujícím řízením nebude taková to podle zákona ochrany přírody a krajiny, nějaké kácení, výjimky dubové a tak. Jo, tam to opravdu bylo by to věštění z křišťálové koule, říkat dneska, co se jako usadí, co za to navazující řízení považováno bude, co za to navazující řízení považováno nebude. Pokud byste chtěla argumentovat ve prospěch toho, že to vaše řízení má být tím navazujícím, tak podívat se na směrnici, která vlastně definuje poměrně široce. A tady jsem pak si připravila ještě nějakou jako specifickou tabulku, protože ono kromě toho, že je jako obtížné definovat si, která všechna řízení to budou kromě toho stavebního zákona, tak když se podíváte pořádně do stavebního zákona, tak je i těžké, která řízení to budou, si říct, která řízení to budou podle stavebního zákona. Jak jsem říkala, územní řízení bez pochyby ano, stavební řízení bez pochyby ano, změna stavby před dokončením a ten zákon tam o tom někde mluví, EIOVý, takže ten bude bez pochyby ano na vazujícím řízení. A zkušební provoz, předčasné užívání, tam už to bude jako obtížnější, byť nám soudy dohodily, že trochu paradoxně jsou to jako řízení, jsou to rozhodnutí, otázka je, jestli je to doopravdy opravdu jako umístění, realizace stavby, obdobné otazník visí nad tím, co s tou kolaudací, protože to jsou vlastně řízení, kde by se mělo řešit už jenom to užívání. Ale třeba u těch komunikací, tam až tady v těch řízení se řeší jakoby ty hlukové věci, to znamená dopad na to veřejné lidské zdraví, neřeší se to nikde dřív. A je to určitě předmětem EI. A otázka, jestli by to nemělo být jako právě vykládáno šíř ve prospěch toho, že to mezi to navazující řízení bude. A u těch územních plánů tam je jako zřejmé, nebo asi se všichni teď kloní k tomu, že to navazující řízení nebude, ale s tou velkou poznámkou, se kterou by se obzvlášť těch koncepčních záměrů větší. A určitě všichni setkáváte, že prostě mnohdy a vlastně to územní řízení třeba už je vedeno jako předtím, než je doopravdy nějaký platný, pravomocný, účinný, nezrušený územní plán, takže tam to jako časově nemusí být zdaleka tak idylické, jak to vypadá tady z té tabulky. Proč je vůbec tak jako složitá a široká diskuze o tom, nebo proč i já jsem tady o tom s vámi
aby mluvila, co všechno je to navazující řízení. Protože v tom navazujícím řízení budou nějaké nová práva a povinnosti, které se týkají především asi třech oblastí, a to, jak o nich bude informována, jak tam bude upravená účast a jak tam bude upravený soudní přezkum. Kdy informační povinnost bohužel zůstane na tom, že všechna ta řízení, která proběhla EA, budou považovány na dvě zařízení s velkým počtem účastníků, to znamená narušování veřejnou hláškou přes úřední desky, ať ty fyzické nebo ty elektronické, takže tam pořád platí takové to pravidlo jako vydat si úřední desku, protože jinak se o tom nemusíte dozvědět. Bohužel vzhledem tomu, jak to vypadají ty úřední desky občas, tak se o tom možná o tom ani nedozvíte, ani když ji budete sledovat. Ale je to třeba dělat. A na té úřední desce by pak měly být jako poměrně široce definovány informace o tom, o jaký záměr se jedná, že k němu proběhla EIA, v jaký lhůtách, jakým způsobem se můžete vyjádřovat a co s tím vyjádřením potom bude, jak bude zapracováno. Do jakého vlastně typu rozhodnutí. Jo? Takže srozumitelné informace, které potřebujete k tomu, abyste se mohli nějak efektivně účinně vyjádřit. To je ta informační povinnost, která se k navazujícím řízení váže. A druhá povinnost, kromě té informační, se týká účasti, veřejnosti, zapojení veřejnosti, která bude vypadat tak, že vlastně jako kdokoliv, opravdu ve smyslu kdokoliv, bude moct připomínkovat ten záměr i v tom územním, i v tom stavebním řízení. A bude mít právo na to, aby se tyho připomínky vypořádaly, ale nestane se účastníkem. Účastníkem se stane ty privilegované subjekty, to znamená ty spolky, které si sehnaly 200 podpisů nebo existují déle než 3 roky, a obce, pokud se přihlásí do 30 dnů do řízení o zveřejnění toho řízení. Jo, takové to, co vy znáte ze zákona o ochraně přírody a krajiny, akorát s dalším lhůtou, je potřeba se přihlásit, pak se stanete účastníkem se všemi právy a právě a povinnostmi toho účastníka. A pak je tam jedna věc, která je doopravdy pro český právní řád úplně výjimečná, je to naprosto úkrok stranou, ale je tam. A ta říká, tady ty privilegované subjekty, to znamená zase ty nevládky, které se do toho řízení, které se ho neúčastní, nedozvěděli jste se o to, nestihli dostat lhůtu, tak máte možnost, právo podat odvolání, i pokud jste nebyli účastní. V tom odvolání samozřejmě nebudete moc říkat, že byly porušeny nějaká jako vaše účastnická práva, ty procesy. Ale pokud tam bude něco věcně špatně, budou tam nějaké jako nesprávné stanoviska dotčených orgánů, rozpor s územním plánem, cokoliv, bude se muset tím ten nadřízený správní orgán zabývat a bude to důvod pro zrušení toho rozhodnutí. A už tam potom se tím se stanete tím účastníkem a budete účastníkem i jako nadále. A pokud by bylo vedeno znovu to rozhodnutí, znovu to řízení o tom původním rozhodnutí. Jo, takže takový jako vaše nové právo, které tam dopustí nebylo, kromě toho, že se můžete přihlásit, tak ta možnost i pro ty neúčastníky odvolávat. Já už nám tady přeskočím takhle tyto slajdy a podíváme se na to, jak je vlastně upravena ta účast a k tím se potom vrátíme za chvíli. Zatímco vy jste byli asi zvyklí, že základem pro účast byl právě zákon o ochraně přírody a krajiny, kontrolní zvláštní zákon, potom pro ty občanská sdružení, spolky, tak nově bude potřeba rozlišovat, jestli se právě účastníte na základě posuzování vlivů u těch velkých záměrů, kde proběhla EIA,
nebo jestli se účastníte na základě zákona o ochraně přírody a krajiny u těch menších záměrů, které skončily třeba v závěru zrušovacího řízení. Jo, ta možnost je tam, u obou se budete přihlašovat, u obou budete účastníci, je jenom potřeba rozlišovat z důvodu těch lhůt a nějakých dalších jako náležitostí, vlastně, o která řízení se jedná. A plus tam probíhala nějaká jako drobná úprava i té účasti ve vodním zákoně v integrovaném povolení. A otázka, co s tou EU. A když se budete takhle pěkně účastnit, po případě se odvoláte, tak je tam potom specifická nová úprava soudní ochrany. Je to soudní ochranka navazujícího rozhodnutí, zase typicky ve zkratce územní rozhodnutí stavební povolení. Aktivní žalobní legitimace, to znamená, kdo může být tím žalobcem, jsou právě ty privilegované subjekty, to znamená ty spolky, které splnily náležitosti. A tyto subjekty mohou napadat obdobnou i procesní zákonnost, není výslovně ze zákona, bez toho, aby se vlastně řešilo taková to, co se jako řešilo do té, jestli ten spolek to právo má, může mu do něj být zasaženo a má se tím ten soud zabývat nebo nemá se zabývat. Protože je tam tady ta jakási fikce toho, že má se za to, že ta dotčená veřejnost ty práva má pro to posuzování soudě. Je tam zase nějaká 90-denní lhůta pro rozhodnutí, která by měla být dodržována, ale dodržována 100% nemusí. A co je důležité, je tam nově formulovaný i odkladný účinek. Vy velmi pravděpodobně budete navrhovat, že ho chcete, i pokud to nenavrhnete, tak ten soud by se tím měl zabývat i bez návrhu. Zda není nezbytného a přijmout. A jako podmínka pro ten odkladný účinek je stanovena, hrozí-li nebezpečí, že realizací záměru může dojít k závažným škodám na životním prostředí. A tady zase dojdu k takovému jako trochu zamotávání hlav, protože si myslím, že vy si to zasloužíte jako poučená veřejnost. Když byste se podívali, jak je odkladný účinek definovaný v soudním řádu správně, tak on je jakoby mnohem přísnější. On říká, musí se vzít ty zájmy žalobce a žalobaného nějaké poměři a potom říct, jestli ten odkladný účinek přiznáme nebo nepřiznáme. A teď je otázka, jestli tahle úprava bude výlučná, anebo jestli se tam bude používat podporně ten soudní řád správně. Nám už se podařilo, trošku omylem, ale podařilo, že nám byl odkladný účinek jednou přiznat podle té novely EOV. A ten soud se soudním řádem správně vůbec nezabýval. On se zabýval tím záměrem, řekl, ano, tady je zcela zřejmé, že tam realizací záměr může dojít k závažným škodám na životním prostředí, protože je to prostě nějaký podnik s nějakým jako imisami do ovzduší. A já proto ten odkladný účinek přiznávám, což znamená, nemáte pravomocné rozhodnutí, nemůžete pokračovat v té realizaci záměru. Jo, ale tam uvidíme, jak to dopadne, až to bude na těch jako vyšších soudech, až se k tomu dostane nejvyšší správní soud a začne to vykládat. A takové dva otazníky tam potom visí nad tím, a nad tou realizací záměru, jestli to nesměřuje k tomu, k čemu byste se asi setkávali, že soudy nám říkali, no ale územním rozhodnutím, kde by vám tam vznikla jaká škoda, tím se ta stavba jenom umístuje, stejně potřebujete stavební povolení, jestli to k tomu nesměřuje. A nemluvě pak o tom, jak si ten nebohý soudce má během 30 dnů posoudit, jestli tam nějaká závažná škoda nebo není závažná škoda, nebo hrozba závažné škody, nebo není tam hrozba závažné škody. To je věc, který oni vůbec nemají jako ani aparát, ani znalosti, ale budou se s tím muset nějak vypořádávat přinejmenším do příští novely, která se přijde poměrně záhy. Takže to bylo k soudnímu přezkumu. Teď přechodní ustanovení. To je taková jako velice ožehavá otázka, obzvlášť pro vás, které máte ty kauzy v běhu a já tam nějak proběhla, tak jste prostě v půlce nějakého navazujícího řízení. Ten zákon má ty přechodná ustanovení poměrně přísná. Za A. A ve spoustě věcí pak asi dojdete k tomu, že ne úplně jasné.
ale chce, aby vlastně od účinnosti, to znamená od 1. dubna, u všech těch zahajovaných nově územní stavební řízení nebo změny stavby při dokončení, bylo provedeno takovéto verifikační závazné stanovisko, to znamená, bylo posouzeno, zda opravdu ten ideální záměr a nyní povolovaný záměr je schodný. To je ta jedna věc. Pokud tam budou ty běžící navazující řízení, tak úřad by měl nějakým způsobem informovat a použijí se na tom ty použijí se na to i ty ustanovení o účasti, možnosti odvolání a žalobě. Takže část toho zákona vlastně použitelná už od 1. dubna, byť vám tam EIA proběhla třeba někde před 5 roky. A co je ještě důležité, pokud tam máte to stanovisko, které bylo teda před účinností vůbec téhle novely, to znamená kdykoliv před 1. dubnem, tak ono bude jakýmsi způsobem jakoby přezkoumáváno, překlápěno do toho nového režimu, a kdy ten úřad by měl vždycky zkoumat, zda ten proces byl v souladu s požadavky směrnice a vybrat ty podmínky, které chce, aby byly nově závazné. Jo, takže tam se bude nějakým způsobem vždycky ještě překlápět. A pokud dojde k tomu, že ten proces nebyl v souladu s požadavky směrnice, tak to já by měla proběhnout znovu. To k těm přechodným ustanovením, ale jako případ od případu je potřeba se je vždycky jako večleje pročíst a říct si, já jsem v tom procesu tady a to pro mě znamená, že se má udělat tohle, tohle. A taky dobré, pokud máte pocit, že třeba jste navazující řízení, vztahuje se na vás ty přechodná ustanovení, ten orgán by měl nějak činit a nečiní tak, tak mu napsat prostě nějaký jako krátký přípis sdělení o tom, že ta novela je nyní v účinnosti a prosím, milý úřade, chovej se podle toho. To je ta věc přechodním ustanovením. A tak, jak jsem vám říkala, co vlastně se mění komplexně v tom procesu posuzování vlivu, tak ona, tahle novela mění i některé věci ve stavebním zákoně, a ty věci pro vás mohou být poměrně podstatné. To první z věcí je příslušnost. Pokud je to navazující řízení, to znamená, pokud tam bylo stanovisko EIA, tak to vždycky musí být stavební úřad na té největší trojkové obci. Jo? Obce s rozšířenou působností už to nemůžou být takové ty zbytkové, co tam historicky jsou na těch menších dvojkových obcích, takže tam by se měla posouvat ta příslušnost. Pak novela zrušila možnost spojit územní řízení s posuzováním vlivu, paragraf 91. A zase řekla, pokud to tak běží, co se má udělat. A co je velmi důležité, je to záměr, kde, má, kde proběhla ta EIA. Nelze používá takové ty zjednodušené režimy. Takže není možné, aby tam byl vydáván regulační plán na místo územního rozhodnutí, ohlašovat tu stavbu, používat certifikát autorizovaného inspektora nebo veřejnou právní smlouvu. Takže nám tam zůstanou jako takové ty hlavní zásadní velká řízení a ty různé zkrácené zjednodušené režimy a tam už nejsou. Zásadní taky novinka, se kterou jsme se asi potýkali, pokud je vydáno stanovisko a já potom je vydáno územní rozhodnutí, někde vám tam běží soudní spor, nebyl vám přiznán odkladný účinek, stavebník si mezi tím zažádá o stavební povolení, dostane ho a až ex post je zrušeno to územko, tak za tím, co dneska stavebník vesele stavěl a nic se mu nestalo, tak nově ten stavební zákon říká ne, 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 nic takového, vždycky musí být provedeno nové územní řízení, to máte i ocitované s tím ustanovením, když byste to potřebovali. A potom taková otázka, nad kterou vysí otazníky, je rozsah těch připomínek a námitek, které můžete mít ve stavebním řízení. A tam bych to vykládala asi jako rozšíření, pokud by jsme tím dotčením veřejného zájmu, jak se podle zvláštního právního předpisu a ten namítající zabývá, považovala za ten zvláštní právní předpis EU. To znamená komplet životní prostředí, lidské zdraví, ochranu kulturních památek. A vlastně bez dalšího nebylo by to být zužováno na tu přírodní ochranu. Tak, doufám, že to bylo aspoň trochu srozumitelné.
A nevím, jak jsme, protože já jsem asi dost přetáhla, nevím, jestli jsou nějaké jako dotazy. Určitě, jestli jsou, tak krátké. Tak, do mě s dotazy. Do mě s dotazy, já vlastně mu zajímá s Libocenou, jenom nás se čeká jednou konec AI. A rozumím tomu, protože teda nemůžeme použít něco z toho nového zákona, ještě nebylo vydáno stanovisko. Jak to teda je? Já přiznám, nejsem schopen pochopit úplně vše, ale... Jo. My teď jsme po veřejném projednání už asi 4 měsíce, které se musíme zajímat. Já budu, čekám, jo. Já budu něco říkat, nebo můžu to odkývat. To je to, o čem jsem mluvila, o těch nejasnostech. Tak to nemá všechno ustanovení na to, co dělá s běžícími procesy posuzování vlivu. A protože je to procesní předpis, tak se to prostě od 1. dubna má mít podle jako novel. Takže všechno, co ten úřad dělá od 1. dubna, tak by měl činit v souladu s novelou. Což jako prakticky asi nejvíc jednak byste tam už měli asi to podívat se, jestli tam jsou ty rušivé vlivy a to veřejné zdraví správně jako přehozené, jestli už to tam zkontroloval, a pak jsou to především věci související s tím odůvodňovat. Jo, protože tím, že se to stává nějakým jako rozhodnutím a závazným stanoviskem, tak jsou na to kladeny jako větší nároky na odůvodnění. Já jsem už souhlasím, co říkáš. Jak jinak, můžu se mnou teda zeptat, je to normální, že od veřejného projednání byly 4-5 měsíců a není stanovisko? Tam nějaká lhůta, myslíš? To je s těmi lhůtami, jak to bývá. Ano, mělo by to být za měsíc, ale třeba ty, když byly na podzim byly komunální volby, že jo, nepletu se. Tak u spousty záměrů jsme se setkali s tím, že ministerstvo životního prostředí mělo třeba všechno v květnu, v červnu na stole. A nepodepsalo to stanovisko, čekalo na třeba komunální volby do toho října listopadu, a to začalo podepisovat. Přitom, že je to mám stát. Protože to je úplně strašně bezpojemný, to se nepatří ani to nevědělat, ale co my můžeme je něco obecně, co můžeme dělat po vyjmání stanoviska, nějaký občanský družení, nebo... To je tak jedno přesně. Pokud máte pocit, že jsou tam nějaké jako nezákonnosti, buď v procesu, nebo věcně, že tam prostě něco chybí, nějaký vlevy nebyly prostě zahrnutý, a cokoliv, a tak zkusit dát podnět na přezkumné řízení. Je to speciálně jako institut, když se podíváte k správným řádům, věcně tam vlastně budete psát to samé, co do odvolání. A může to stanovisko být zrušeno, pokud se nám letí ztrátu, tak může to být zrušeno a ministerstve. Je to takové to, co se podařilo u letiště Vodochody s tím stanoviskem. Ale jsou podnět? Podnět a vzahání přeskutné řízení. Ale jak to 56, odstavec 2 myslím, že? To 56. Odstavec 2 správního řádu. Jo, tam tím zásadním problémem je, že to ministerstvo nebo ten magistrát se tím vůbec nemusí zabývat. Takže se vám může stát, že do měsíce nebo do další doby dostanete prostě jenom jako poměrně krátký příkaz. Milí podatelé, tady vám píšeme, že prostě tam nejsou žádné nezákonnosti, nic věcně špatně a my to přezkumné řízení ani nezahájíme. Já mám takovou zkrátku zkusím, jestli si to vykládám dobře. Představte si, že mám tady z roku 2001, probíhá mi územní řízení teďkom a řekněme, že teda podle toho nového zákona o EIA je povinen stavební úřad už posuzovat podle toho nového zákona a řekněme, že já bych teda namítnul, že ta EIA doznala značných změn, čímž pádem třeba bych se odvolával proti té je, a to ta zkratka, která tam je, jestli mám právo na základě tohle svého namítnutí požadovat ten odkladný účinek vzhledem k tomu, že teda došlo vychází k nějakým dávadním škodám na životním prostředí. Určitě to může být jeden z těch argumentů, a když říkáte stanovisko z roku 2001, to znamená ještě podle toho starého 144 nebo
prostě ne podle toho současného zákona, ale vlastně ještě podle toho předchozího, kde nebyla časová, omezená časová platnost, rozumím, tak tam se správně. Tam, já bohužel nevím z hlavy, ale my jsme se k tomu dostali, že nejvyšší správní soud někde v jednom ve svých rozhodnutí říká, že by měly být považovány i za časově omezené i tyhle staré EIOVA stanoviska, která nejsou. Jo, že pokud je to prostě u těch novějších, že není důvod vlastně, aby u těch starších ta úprava byla méně příznivá, když tam je ještě víc zřejmé, že oni jsou zastará. Takže si k tomu potom jako dohledám i tuhle judikaturu a určitě to u toho použijí. A ten odkladní účinek tedy bude? Určitě. Já jsem zkušen z toho zrušení nad Rámským fundovým a my se zabýváme hlavně silničním okruhem kolem Prahy a tam vznikne situace, která tady byla nadhozená u některých staveb na severu 518, 519, 511 a několik se vytvořil. Tam procesy EIA probíhaly okolo roku 2000, stanoviska se už roku 2002, 2003, ještě podle toho starého zákona, kde vlastně nebyla omezena platnost, je zjevné, že jednak se změnily poměrně zásadní podmínky okolností v území a potom i u vlastního projektu, protože změná vznikla záležitost toho podmíren systém, i když to se zaměřuje jenom právě na změny projektu, které myslím, jsou spíše područené a nevědné, ale ty změny v území zásadní věc. Bude, jestli vůbec taková stanoviska platí, protože byla vydána podle zákona, kdy platnost byla neomezená a nová úprava, která se nebyla 3 roky, potom 5 let, s tím, že můžeme možná a tak dále, že se nejde automaticky bude usilováno pro ty naše příklady ve své době, kdy Ministerstvo životního prostředí vydalo jakýsi papír, který jim potvrzoval, že stanoviska podle starého zákona mají neomezenou platnost, což je přítomnost nepoužitelné určitě. Čím starší stanovisko, tím má větší validitu, že jo, což je možné. Zdá se, že té novelizace by jednoznačně měl být proces TIA zopakován. Ale máme takový pocit, že může byla zejména ministerstvo dopravy se značí vyvolat dojem, že je nutné pouze prověřit změny v projektech. Co se změnilo v území, nebo jo, to dáme to ponechme, to neřešme, ale soustředí se právě na ten na verifikační doručku, co si myslím, že je špatně a ten proces jako takový a ta původní stanoviska jsou neudržitelná, ale není na to, že by byla potvrzená, tak tam je řada podmínek a příklad třeba z 25 ve své době stavební úřad, respektive žadatel investor, dodržel třeba jenom 12 nebo 15. Když jsme tohle namítali v územním řízení, tak stavební úřad řekl, co by s tím, to není závazné, pokladte se nám možná toho nám možná člověku, no sice to nebylo dodrženo, ale my s tím nemůžeme taky nic dělat. Ale tím, když se tyhle podmínky staly vlastně závazné, a některé jsou nastaveny tak, že jsou nenapravitelné, že když to do své ruky nějaký proces neproběhl, tak už to teď nemůžu dodělat, takže vlastně i soudem budu mít to stanovisko padlo. No, odvedl, a když se takhle, dostáváme se tady už do opravdu jako těch konkrétností, těch jednotlivých kauz, ale když bych to měla na to podpovědět ve zkratce, oni bohužel to třeba na ustanovení jako neřeší, že by říkali, pokud jsou ty staré a s neomezenou platností, tak je potřeba udělat prostě znovu, protože jsou tolik staré. To tam jako 100% nenajdete, ale mě k tomu napadá, že já předpokládám, že Arnika bude přeposílat tomu prezentaci. A jak tomu přepošlu ten odkaz na ten Jubika a nějaký kousíček z něho, který prostě říká, že je omezená prostě časová platnost u těch nových. Tím spíš by měla být u těch starých a používat to prostě v té argumentaci k soudu. Jo, protože ano, stavební úřad si asi nelze jako si myslet, že by se řekl, jo, to je starý, já je nechám udělat to i znovu. Je nám asi všem tady jasné, že to bude prostě až před těmi soudy. Ne, jenom, že jsem asi všichni, proč to bylo tak
to znovu může takovat. No, no, no. Kratice, já bych navazal tady na pana kolegu. Podobná situace, AI STA 8 let, ve své době byla zpochybněna, celá kauza šla posracena, týká se teda přístavby účovky, ale dneska při přístavbě nové, vlastně velmi jiné účovky se používá stará AI. Celá věc se rozvětává, že jsme už jenom ve fázi stavebka, který je zpochybněný. Otázka, jestli je možný v této chvíli vyštrachat tu starou AI, která, říkám, ve své době byla zpochybněna, a potom za druhý. Je tam několik rozporů se zákony, které nebudu tady zdržovat, ale na tom kázení a tak dále, je tam vlastně několik věcí, které evidentně v té době tehdy byly pominuté. Takže v této velice pokročilé fázi vzeli nějakým způsobem ještě se. To stavebko je zpochybněné kvůli nějakým metodíroby, takže záměry je to nebude na věc. Tak to, myslím, že to je jako zase obdobné. Jo? Jsme tady v nějakém jako konkrétním případu, kde bych se musela dívat na ty jako konkrétní termíny a více nad tím zamyslet, než to tady jako se moc důkávám. Ale určitě ano. Jako argumentujte tím. A pokud bychom se bavili potom o nějaké jako podrobnosti té argumentace, tak bychom se prostě dostali do té jako podrobnosti. Ano, jako tou novou AI se dá používat. Ona bude opravdu ty přechodná ustanovení, když se na ně potom podíváte, nebo když se o tom budete bavit s těmi právníky, se kterými řešíte ty jednotlivé kauzy, tak vlastně zjistíte, že jako mnohdy bohužel opravdu nejsou jako černobílá, že vám říkali jednoznačnou odpověď na ty vaše problémy, ale zase vy víte, k čemu tím výkladem dojít chcete a co tam potřebujete v nich vidět. Jo, a já tam děkuji za vlastně číslo toho rozsudku k těm starým AI-ovým záměrům. Nebo k těm starým stanoviskům, takovým těm ještě s tou neomezenou platností. Je to těch 8 a 6 2010, což je znamená 2010. Ještě nějaký dotaz, něco, co nevím. Tak já děkuji moc za pozornost, asi předám slovo dál, a doufám, že jste si z toho jako aspoň částečně něco pochopili, že jste poměrně opravdu jako složité právě. Tak my děkujeme Petře Kuličkovi, že přišel.